Ahoj, já vás zdravím, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz. Chci vám ukázat vlňáčky, které můžete používat i na plenky narovno, protože se na to často ptáte. A jenom z fotek nejsou všechny benefity tadyhle z těch senzačních kalhotek vlněných od Popolíny jasné. Takže pojďme si osahat plenky očima. A tohle jsou vlňáčky od Popolíny. Jsou unikátní v tom, že jsou na suchý zip a jsou bezgumičkové. Jediná gumička, která je tady v té zadní části, široká plochá guma, ale to je jediná vlastně jediné místo, kde jsou gumičky. Tady se bez toho opravdu nedalo obejít, aby to dobře těsnilo. Ale tady náplety kolem nožiček jsou vlastně z pružného úpletu vlněného a tady už žádné gumičky nejsou. Takže to je to, co zabezpečí dobré těsnění kolem nožiček. Je tady ten pružný lemovací náplet na obou stranách. A jinak nikde žádné gumičky, které by mohly případně citlivým dětem způsobovat otlačky, nejsou. Ani na přední části, ani tady nikde ve švech. Všechno je to totálně bez gumiček. Takže tohle je varianta i, kdy pokud chcete používat vlňáčky, což je vlastně ta nejprodyšnější varianta z vrchních kalhotek a chcete je používat na plenky narovno, tak s natahovacíma vlňáčkama to nefunguje úplně dobře, tam je potřeba vždycky dát kalhotkové plenky, ale tadyhle s těma vlňáčkama od Popolíny Woolwrap to fungovat může úplně parádně, jak vidíte. Tyhle ty vlňáčky jsou vhodné jak na plenky narovno, tak na kalhotkové plenky. U toho dávání plenek narovno je dobrý tohle to dávat až ve chvíli, kdy jste si jistý, že to děťátko nebude na velkou, protože ve chvíli, kdy tady budete mít plenku narovno, i když jí zabalíme do Angel Falls, to znamená, že tady takhle jakoby rozevřeme ten zadeček, tak tady hrozí, že vlastně dojde k potřísnění stolicí na ty vlňáčky. A to je z hlediska údržby trošku náročnější čas, protože vlňáčky nemůžeme hodit do pračky. Tyhle vlňáčky je potřeba prát opravdu ručně, maximálně na 30 stupňů a případné skvrny je potřeba poťupkat, nejde to takhle drhnout. Takže to je jediné, na co vás chci upozornit, pokud chcete používat tyhle ty vlňáčky na plenky narovno, tak jednak doporučuji tady ten sklad ze čtvercovky, tohle je teda více vrstevná plínka, takže vlastně roztahnete na zadečkové části tu plínku, tím zároveň vlastně zajistíte to, že tady v té zadečkové části je jenom jedna vrstva a potom jsou ty kalhotky, tenhle sklad můžete používat do jakýchkoliv kalhotek a zabezpečíte tím velmi štíhlé balení. A zároveň tady vepředu, v přední části, máte normálně štíhlou, krásně plenu. A pokud byste chtěli používat vlňáčky s nějakým vaším SIO systémem, tak vlastně není problém, když byste vzali tady ty patentky jeden na střed, tak není problém tadyhle do té zadní části tu patentku přicvaknout, ať už v rámci toho, že sami máte kam kleště, nebo nášijeme dětem je Snap Service, kde si můžete najít někoho ve svém okolí, kdo vám tam ty patentky nacvakne, anebo to umíme udělat i my na Látkovkách a nacvaknou vám tam ty patentky. Pokud bychom tam nacvakli patentky, už je to úprava na přání a vlastně pak nejde takové kalhotky vrátit, tak jenom na to pozor. Kalhotky jsou z vlastně vlněného flauše, jsou dvojité, tady to je vidět, tady křídla jsou z jedné vrstvy a jinak tady po celé té délce jsou to dvě vrstvy. Ta druhá vrstva končí tady ve švu, takže zase tady na bříšku, tam, kde je ten suchý zip, je jenom jedna vrstva. Takže ty kalhotky jsou opravdu úplně maximálně štíhlé, je tam materiál jenom ten, který je opravdu nezbytný, takže jsou vhodné jak na noc, tak na den. Je potřeba je samozřejmě lanolínovat, jak vytvořit lanolínovou kůru, se podívejte na naše video dole na kanálu na Látkovky. Je potřeba ještě zmínit u vlňáčků sušení, nikdy nesušit v sušičce, ždímat jemně v ručníku, taky k tomu máme na Látkovkách video, podívejte se, jak opatrně ždímat vlňáčky.
A potom, když jsou mokré, tak je natáhněte do původního tvaru a nechte je uschnout, pokud možno někde v klidu na rovno. Tak doufám, že jsem vám představila vlňáčky popolíny a že si tak můžete udělat jasno v tom, jestli to jsou vlňáčky, které se vám hodí, nebo jestli splňují vaše potřeby. Mějte se parádně, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz.